zastaveníčko, protože další píseň jsme skládali se skupinou Metallica, jmenovitě tedy s Jamesem Hetfieldem a s Larsem Ulrichem. Co bychom si o Kirku Hammettovi mohli říct? Kirk Hammett vyplouvá samozřejmě jakožto viking s Thorem Heyerdahlem na Velikonoční ostrovy, aby tam potkal inženýra Pavla Pavla, který se rozhodl v rámci komunistického výboje do oceánu rozhýbat sochy Moai. Jak se jim to podaří? Lidskou silou určitě ne, ale zapřáhnou-li Ra, možná, že si jim něco povede. Celé to vlastně v denním československém komunistickém tisku bedlivě sledují Pavlovi rodiče, tedy rodiče Pavla Pavla. On měl dvě matky, Pavlu a Pavlu, takže se si chtěl pojistit, aby mu dobře drželi šrouby, takže použil dvě matky, Pavlu a Pavlu. A rodiče Pavla, Pavla, netrpělivě čekají na zprávy z Tichomoří. Možná s Atlantikou, teď si nejsem úplně jistý, ale každopádně s oceánu. Kirk Hammett tedy. Přistaví loď na zakázku, rána raz napnula a to se ví. Socha se dala do pohybu, nechal víče. Že šťastnou zprávu do oběda v denním tisku objeví. Na ostrovech nemají maily, jenom lávu a trávu. Svou raní kávu si dnes osladí o trochu víc. Pa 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 pa.
Purple má. Přepápl, to přepápl, přepápl celé moře, přepápl a přepápl z plánu ganzu, káma propagandu, přepápl, pápl, a v moři je povl, povl, povl. On si tu pápl, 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 pápl. On si tu pápl, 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 pápl. Zalana dances, suchy jsou bez prizory. Inženýr Pavel dává povel. Zalana dances, a je dál kývá, že ví. Thank you.